Ahoj, milé ženy, tady Sandra, vítám vás dnes u dalšího videa, u ukázkové konzultace metody EFT. Leni, moc tě zdravím. Ahoj Sandro, já tě taky zdravím, zdravím všechny ženy, které nás sledují a užijte si toto s námi. Přesně tak, milé ženy. Mnohé jste se ptali, jak taková EFT konzultace vypadá a já mám pro vás dneska s Lenkou krátkou ukázku. Nepůjdeme úplně do hloubky, protože metoda EFT se opravdu dá používat velmi do hloubky i na témata traumat a tak dále, ale pro takovou představu, jak vlastně konzultace EFT vypadá, to není potřeba. Dneska tedy taková malá ochutnávka. Kdo máte chuť, ťukejte spolu s námi, opakujte fráze, které říkáme běžně jako u videí, která jindy koukáte, protože když ťukáte s námi, tak zároveň si odblokováváte svoje limitující přesvědčení a můžete žít život svého potenciálu, svého plného potenciálu. Leni, moc ti vítám a pověz mi, na jaké téma bys dneska chtěla ťukat. Tak já jsem si trošku vypřála a velmi ráda bych ťukala na téma hojnost úspěchu. Super. Zeptám se tě, když si teď zavřeš oči a nacítíš, prostě si představ ten svůj úspěch, jak vypadá, co je to tvoje ideální, jak to má vypadat. A můžeš sdílet, nemusíš, ale na stupnici od 0 do 10 mi řekni, 10, úplně maximum, tu svoji hojnost úspěchu už máš a jsi úplně šťastná, máš všechno, co jsi spřála a 0, vůbec netušíš, jak hojnost úspěchu vypadá. Kde zhruba se teď nacházíš? Tak já ať si chci zkusit nalhávat, jak chci, tak mě tam pořád běhá dvojka, trojka. Zvláštní, ale je to tak. Úplně v pohodě. Máme velké sny a když jich chceme dosáhnout, tak někdy taky začínáme. Super, dobře, v pohodě. Je nějaký, když se ještě zamyslíš nad tím, že je to dvojka, trojka, máš u toho nějakou emoci? Mám obrovskou radost, protože já jsem před pár měsíci zjistila, že ač jsem součástí úspěchu různých lidí, tak pro mě úspěch byla zakázaná věc, nebo mně se daří celý život, daří se mi celý život vždycky v rámci možností, ale já teprve před pár měsíci jsem zasela své vlastní semínko úspěchu do svého nitra a teprve jsem ho začala nechat pomalinku klíčit a nechat vzniknout těm kořínkům, aby tam vznikal pevný základ. Takže teď je to takový keříček už je to krásná záležitost, ale pořád keříček, no ale jsem šťastná i za něj, že prostě vzkvétá, že z toho semínka už je ten keříček. To je krásný, mně se moc líbí, že si to představuješ takhle v obrazech, každý to má jinak, někdo třeba cítí víc těle, někdo emoce, někdo takhle krásné obrázky, tak se toho budeme držet. A nebudem zdržovat, hned začnem s ťukáním. Poprosím tě, nahrano ruky, já první rundy budu říkat, kde ťukat, ať můžeš v klidu následovat. A prosím, opakuj po mně. I přesto, že mám velké plány, jak má vypadat, hojnost mého úspěchu. Ale ještě tam nejsem. Mám se ráda. A přijímám se. I přesto. Že jsem vždy byla. Součástí úspěchu. Ostatních lidí, ale svůj úspěch, trošku pozapomněla, mám se ráda, a přijímám se. I přesto, že se mi daří celý život,
že se mi daří celý život, ale myšlenku, že bych mohla zasít úspěch i sama u sebe, mám teprv posledních pár měsíců, mám se ráda a přijímám se. Výborně, nahoře na hlavě. Hojnost. Nad okem. Úspěchu. Vedle oka. Radost. Pod okem. Z úspěchu. Pod nosem. Klíčí. Na bradě. Ve mně semínko. Pod klíční kostí úspěchu. Pod podpažím. Jako malá rostlinka. Zase nahoře na hlavě. Roste. Nad okem. Pečuju o ní. Vedle oka. Semínko vyklíčilo. Pod okem. Vyrostlo. Pod nosem. Už je z něj keřík. Na bradě. Plný úspěchu. Pod klíční kostí. Mám radost. Ze svého úspěchu. Výborně. Hluboký nádech, výdech. A já ti zas poprosím, zavři si oči a navnímej si, jak blízko se cítíš ke svému úspěchu. Předtím to bylo 2 až 3, šli jsme nahoru, šli jsme dolů, zůstali jsme stejně. Já bych řekla, že je to stejně, ale blíž té trojce, ale co tam vidím změnu, že teďka ten keřík, on je se mnou totiž pořád, je takový můj kamarád. A on se začal jako chvět, ty lístečky se mu tam krásně rozechvěly. To se ještě nestalo teda zatím, ale normálně se takový celý jako lístečkuje ve větříku, ale větřík tohle neudělá, tak jako se tam tak jako třepetají ty lístečky na tom. Jakou mají barvu lístečky? Asi 3 odstíny zelený, taková světloulinka, pak taková klasická zelená, jako když vidíš 4 lístek, a pak taková jako hráškovější, tak různě. Teďka, ale jak se to rozchlepalo teďka, jak tam byly rozechvělý ty lístečky, tak se mi teprve ty barvičky projevily. Jinak měl klasickou zelenou barvu, prostě když máš lístečky po dešti. Je to vždycky krásná barva. Ano, já ji neumím definovat, proto to říkám takhle, protože ji zbožňuju, ale teď se mi tam objevily právě ty další 2 barvy, no. Dobře, tak půjdeme dál, budeme důvěřovat procesu. Jo, jenom řeknu, kdo se díváte. Jak jsem se ptala, jestli jde intenzita nahoru, dolů nebo zůstává stejně. Všechno je v pořádku. Když jde nahoru, tak to znamená, že jsme v tom ohnisku, přesně tam, v tom tématu, kterým se máme zabývat. Když jdeme dolů, tak to znamená, že se to vlastně uvolňuje. Byť teda teď jsme v takové té pozitivní spirále. Většinou mívám 10 jako nejhorší a 0 jako nejlepší, ale teď jsme v radosti, teď jsme v hojnosti, takže 10 je maximum, ke kterému jdeme a 0 od ní se odpícháváme. A když to zůstává stejné, tak je to taky v pořádku. Může někdy, když to zůstává dlouho stejné, v tom být nějaký blok nebo nějaký důvod, proč nás to nechce pustit. A nebo naopak, to může být, že třeba intenzita zůstává stejná, ale něco se změní. Právě třeba teď, jak se začal keřík třepotat, tak to zase znamená, že jsme správně, že přesně to, co právě potřebuje, abychom tomu věnovali pozornost, abychom na to tak zasvítili světlo, tak to je přesně, jsme správně. Tak jenom vysvětluju trošku k procesu, co se děje. Kdo se díváte, ať trošku vidíte i do toho zákulisí. Tak, dobře, super, Lení. Tak budeme pokračovat zase na hranu ruky. I přesto,
I přesto, že je keřík se mnou pořád, že je keřík se mnou pořád, ale ještě nedosáhl, ale ještě nedosáhl plného potenciálu, hojnosti a úspěchu, hojnosti a úspěchu, mám se ráda, mám ráda i svůj keřík, mám ráda i svůj keřík a přijímám sebe i svůj keřík. A přijímám sebe i svůj keřík. I přesto, že jsem v minulosti, že jsem v minulosti měla vždy hodně hojnosti, měla vždy hodně hojnosti a byla součástí úspěchu, a byla součástí úspěchu ostatních lidí a svůj úspěch možná trošku zanedbala, mám se ráda a přijímám se, a přijímám se. I přesto, že jsem teprve teď zasela semínko svého úspěchu a to klíčí teprve posledních pár měsíců a zatím je z něj jenom keřík. Mám se ráda a přijímám se. A přijímám se. Výborně, nahoře na hlavě. Keřík. Keřík. Nad okem. Hojnosti. Hojnosti. Vedle oka a úspěchu. A úspěchu. Pod okem je se mnou. Je se mnou. Pod nosem pořád. Pořád. Na bradě mám radost. Mám radost. Pod klíční kostí jdu po své cestě. Ještě jednou, prosím. Jdu po své cestě. Jdu po své cestě. K hojnosti a úspěchu. K hojnosti a úspěchu. Vidím, že tvůj pejsek taky jde po své cestě k hojnosti a úspěchu. V pohodě, v pohodě. Ano. Když tak zopakuju několikrát, kdyby nebylo slyšet. Tak zase nahoře na hlavě. Lístečky. Lístečky. Nad okem mého keříku. Mého keříku. Vedle oka se třepetají radostí. Se třepetají radostí. Pod okem, že mu věnuji pozornost. Že mu věnuji pozornost. Pod nosem, že věnuji pozornost. Že mu věnuji pozornost. Na bradě své hojnosti. Své hojnosti. A raduji se. Raduji se. Z krásných odstínů zelené. Z krásných odstínů zelené. Na mém krásném keříku. Na mém krásném keříku. Výborně. Zase hluboký nádech, výdech. Tak, jak se cítíš? Naprosto uvolněně, prostě. Já se potřebuju teďka vrátit k tomu keříku, protože když jsme oťukali tu dlaň a začali jsme ťukat na tu hlavu, oko vedle oka pod okem, tak mě tam vyběhl větší keřík a hlásilo mě to samo od sebe. Mě to, i kdybych se ztratila, hlásilo 4-5, je to možný? Jo. Aha. Že ti to vyrostlo, že ti jako vyrostl ten keřík i ta pravděpodobnost, že 4-5, jo, určitě. Takhle mě to prostě, takhle před očima najednou mě to běželo vteřinku, jak kdybych vypadla úplně. A... Super. To znamená, že vlastně pouštíme to, jakékoliv bloky, které nemusíme ani pojmenovávat, ani je dohledávat, ale
právě jdeme směrem k tomu, k té vysněné desítce a jdeme hezky jemňounce, jo, dáváme si na to čas, netlačíme na nic. My jsme i dneska začali ve velmi dobrém rozpoložení, takže vlastně je to takový krásný, když se to pak uvolní. Je to vlastně, nevím, možná jak když jsme prostě někde v džungli nebo prostě dlouho jsme nesekali trávník a teď jdem posekat tu trávu, tak najednou tam máme takový krásný průchod, jo, že vlastně předtím jsme nevěděli ani kudy kam a teď už máme krásnou cestičku, tak můžem. 4-5, keřík vyrostl, ještě je na něm něco zajímavého? No, já teď to nedokážu popsat, ale jak se ty lístečky třepetaly, tak ta barvička se změnila, tak jako by sjednotila, ale přicházela v odstínu, jako jak kdyby, když ti svítí světlo, nebo je nějaký, nevím, třeba přechod slunce mezi mraky, víš, takový ten jakoby světelný odlesk, nebo jak bych to nazvala. Prostě najednou jiný úhel pohledu. Dobrá, já bych možná teďka opustila takovou tu klasickou v terminologii nebo ty fráze i přesto, protože už jsme přece jenom hodně v takových pozitivních, takových radostných vibracích, tak mi přijde škoda říkat i přesto, protože je to vlastně dost dobrý. Takže vynechám i přesto a budem ťukat, budem podporovat ten keřík. A necháme se možná ještě navést, jestli ti něco napadne, jestli ti něco přijde během ťukání, co by třeba ten keřík potřeboval, nebo co bys ty potřebovala, aby ti to tu cestu k tvému úspěchu naznačila. Aby to bylo, jak když se rozsvítí světla a ty víš přesně, kudy máš jít. Předtím byla tma, hledala si, že kde je zapínáč a najednou světlo. A je přesně tam a je to jasný. Dobře. Na hranu ruky, prosím. Dovoluji si. Dovoluji si. Dosáhnout. Dosáhnout. Na svou hojnost. Na svou hojnost. Úspěchu. Úspěchu. Dovoluji si přijmout. Dovoluji si přijmout. Hojnost svého úspěchu. Hojnost svého úspěchu. Ten je rozpovělej. Se tady rozplývám nad pejskem. Zapomínám ťukat. A je zpátky. Dovoluji si. Radovat se. Prožívat. A koupat se. V hojnosti úspěchu. Nahoře na hlavě. Cítím se uvolněně. Nad okem. A jdu si po cestě. Vedle oka ke svému úspěchu. Pod okem. A hle. Úspěch. Už mám v sobě. Vypadá jako krásný keřík. A čím víc mu věnuju pozornost. Tím víc roste. Přináší mi radost. Keřík se tetelí radostí. Když mu dávám pozornost. Třepotá svými krásnými lístky. Které hází různé nádherné odstíny. Nabízí mi jiný úhel pohledu.
nabízí mi jiný úhel pohledu. Keřík mé hojnosti a úspěchu. Keřík mé hojnosti a úspěchu. Roste a roste. Roste a roste. Výborně, hluboký nádech, výdech. Jak se teď cítíš? Tak tenhle pocit ještě neznám. Jak jsme říkali o tom, že se koupu v té hojnosti úspěchu, tak mě úplně běželo před očima nebo okolo mě film, který mi promítal, že já takhle do toho úspěchu padám, do toho keře. Ten keř najednou byl takhle obrovský za mnou a já jsem takhle do něj s naprostou důvěrou se úplně odložila a on mě obejmul. Úplně mě jako dokázal obejmout, teď to řeknu ošklivě, ale jako když hodíš parek do bramborový kaše, víš, jako že se tam jakoby potopí, přesto je na měkkým, je v bezpečí a všechno je tam naprosto v pořádku, protože když padáš do keře, tak většinou tam máš větvičky, že jo, škrábe a tak ne. Úplně hebký pocit spokojenosti a toho, že jo, ano, takhle jsme prostě spolu a vlastně mě nakonec chrání. Krásný, nádhera. Tak navrhuju, dáme jednu poslední rundu, kde tohle, jako tohle, tak nechci říct zesílíme, ale ukotvíme. Ukotvíme. To by bylo skvělý, protože tenhle pocit, jako jak jsem se tam úplně... nemám slov. Na hranu ruky, prosím. Tenhle pocit. Ještě neznám. Koupu se. V hojnosti úspěchu. Užívám si to. Mám se ráda. A přijímám se. Užívám si. Tenhle nový pocit. Koupu se v hojnosti. Koupu se v úspěchu. Mám se ráda. A přijímám se. S důvěrou odkládám. Všechno. Co mě brzdí. V mé cestě k hojnosti úspěchu. Koupu se v úspěchu. Mám se ráda. A přijímám se. Výborně, nahoře na hlavě. Tenhle pocit. Ještě neznám. Koupu se. V hojnosti úspěchu. S důvěrou. Se svěřuji. Do pevných ramen. Ve formě jemných větví. Mého keře. Mého keře hojnosti. Můj keř úspěchu. Mě objímá. Já se do něj odkládám s důvěrou.
Vím, že je to v pořádku. Vím, že je to v pořádku. Cítím hebký pocit spokojenosti. Cítím hebký pocit spokojenosti. Můj keř mě chrání. Můj keř mě chrání. Jsem obklopená bezpečím. Jsem obklopená bezpečím. Hebkým pocitem. Hebkým pocitem. Spokojenosti. Spokojenosti. Jako když párek. Jako když párek. Obejme bramborová kaše. Obejme bramborová kaše. Hebký příjemný pocit. Hebký příjemný pocit. Koupu se v bramborové kaši úspěchu. Koupu se v bramborové kaši úspěchu. Nemohla jsem si to odpustit, strašně mě to podalo. Ale je tak hezká a já ji tak miluju. úplně to vidím, je to krásný. Koupu se v hojnosti. Koupu se v hojnosti. Koupu se v úspěchu. Koupu se v úspěchu. Můj keř. Můj keř. Hojnosti a úspěchu. Hojnosti a úspěchu. Roste s každým dnem. Roste s každým dnem. Je mi oporou. Je mi oporou. Objímá mě. Objímá mě. A obdarovává mě. A obdarovává mě. Obrovskou hojností úspěchu. Obrovskou hojností úspěchu. Výborně, hluboký nádech, výdech. Jak se cítíš? Tak teď při tom posledním ťukání jsem měla tendenci, už i předtím, ale teďka mnohem víc, zavírat oči. Být si s těma větama sama, protože jak mám tu svou milovanou fantazii, tak mi tam zase běhaly ty obrázky. A jak by se mi znova přehrál ten film toho keříku, jak jsem tam takhle... Ale tentokrát už jsem tam nevnímala ani ty lístečky okolo, teď už to byl úžasný takovej, jak by, já vím, že říkám jak by, ale já se snažím popsat to, co jsem zažila a nemám proto slova, jako kdybych si tak jako krásně lehla do mechu a přesto to byl stále ten můj keř. Vím, že má lístečky, vím, že má větívky, ale on mě tak nádherně uchopil a pojal. Jo, úplně v pohodě. Naše fantazie nás bere tam, kde chceme. Já osobně taky velmi ráda si představuju třeba louku anebo trávník, ale vím, že když si normálně na trávníku lehnu, tak občas mě svědí nějaký mraveneček nebo tak a ve své vysněné louce prostě okolo mě mravenečci nejsou, prostě jenom taková ta měkká peřinka, postýlka, ta tráva a ty květinky, které mě nešimrají, ale jenom tak jako úplně v pohodě, v pořádku. Zeptám se tě, jak blízko jsi teď k hojnosti svého úspěchu, 10 maximum? Začínali jsme na dvojce, trojce. Vůbec by mě to nenapadlo, nevím, kam se ztratila 6, 7, ale já tam cítím 8 až 10. 8 jsem měla pocit při tom znovu přehrání filmu ještě s tím padáním. A absolutní desítku mi to evokovalo, a nebylo to číslo, a byl to skutečně ten prožitek, jak mě ten můj keř obejmul nebo obepnul, prostě pojmul tím mechovým stylem. Já skutečně nemám slov, jak bych to dokázala vyjádřit jako do světa. Takhle je toho ve mně úplně, jak kdyby jsme se prolnuli. Já nezažila jsem v životě takovej pocit. Je to krásný a nemusíš najít slova, která to úplně ideálně popíšou, ale určitě si to zapamatuj a v další dny, prostě když budeš myslet na, nevím, jestli pravidelně ráno nebo večer afirmuješ nebo si představuješ, tak opravdu si to tak ještě pořád víc a víc prohlubuj, prožívej,
jo, jak se v tom cítíš, opravdu to koupání, nebo prostě jak ti ten mech objímá a víš, že ten mech to je prostě ta hojnost a že ti vlastně jako drží záda, že tě teda podrží, protože jak jsi říkala na začátku, často si byla součástí úspěchu ostatních a tenhle ano. ten keřík, ten je tam vlastně pro tebe a je přesně takový, jaký ty ho potřebuješ, takže tohle si zvědomuj, upevňuj vlastně formou takové vizualizace. Já moc děkuju tady za ten tip. Já bych se k tomu vracela možná střídmě, ale jelikož afirmace miluju a žiju je, takže mě provází v průběhu celého dne a já vím, co bude jejich náplní příštích pár dní, protože tohle to prostě si člověk chce udržet a nevím, jestli člověk, ale já rozhodně, protože to je tak úžasný pocit. Máš pravdu v tom, že skutečně poprvé v životě jsem zažila jako vědomně, že teď v tuhle chvíli je tu někdo, protože můj keřík je prostě někdo, to není něco, jenom pro mě, vím, že mám skvělýho partnera, že je mi obrovskou oporou a podporou, ale tady to je v mém světě věc, která je vysloveně pro mě, moje, ale jsme spolu. Není to, že já bych vysávala nebo obdobně, ale jsme tu spolu. Přesně tak. On i ten keřík tím, že ty mu věnuješ tu lásky plnou pozornost, on díky tomu roste. Jo, je to taková symbioza, nebo navzájem si dáváte a jste tam pro sebe, takže to je super. Super. Leni, krásná, skvělá práce dneska. Na tomhle místě bych to ukončila, protože jsme došli tam, kam jsme chtěli. EFT není o tom, že bychom to museli rvát na sílu na 10, prostě pomaličku, tak jak je příjemné, dej si na to čas. Jo, ono někdy, když je to takové najednou ten kvantový skok, tak člověka to taky může překvapit. Ujuj. Takže pohodička, příjemně. Milé ženy, já se s vámi rozloučím. Moc děkuju, že jste koukali. Bude mě zajímat, jestli jste s námi ťukali, jak se cítíte v průběhu ťukání, poťukání. Určitě napište v komentářích a Leni, děkuji ti a budu se těšit zase v dalším videu. Ahoj. Děkuji mnohokrát za všechno, mějte se krásně. Ahoj.